Ahoj, já jsem Stejka, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady ale ovšem nejsem sám. Mám tady se posilu, je to Cvrček. Kde? Jo, to jsem napsal. Čau. Ještě přijde Marťa, ta se teďka zušlechťuje, aby byla na video krásná. A bratr, který přijede z Prahy. Protože mi Microsoft půjčil Xbox, abych se na něm zkusil zahrát a já jsem si řekl, hrát sám je nuda, takže si pozvu kámoše a uděláme turnaj. Tak díky za ten Xbox. Hej. Ale mě nezůstane, protože jsem se rozhodl, že na konci videa právě o tenhle ten kousek uděláme soutěž a jeden z vás ho bude moct vyhrát. Možná vás zajímá, co budeme hrát a na co budeme dělat turnaj. Forza Motorsport 6? Ano. Jo, že by, počkej si. My jsme to dali! Je to tam, kámo. Do 10 minut jsme to zapojili, jsme nejlepší. Ještě, že existují střihy. Rebel. Tak kdy jsi nám domalovala? Jo. A přišel i bratr. Čau. A máš krásný tričko, co splývá s tím gaučem. Jde, obraný systém. Čekáme, až se nám nahraje Forza. Je tam nějakých 33% a už jsme docela ready, aby jsme si mohli konečně zahrát. Zde jsou naši hráči. Ještě jednu věc, než začneme. Všechny výsledky budu zapisovat na tenhle ten tablet do Office 365, aby se na to kdokoliv z nás všech mohl podívat, kdy bude chtít ze svého zařízení. A vám, abyste měli přehled, tak vám tam budu průběžně dávat tabulku s výsledkama. Teda, pokud na to nezapomenu. A on podvádí, on trénuje, když jsme ještě ani nezačali. Mě fotíš? No, vadí? A tě neukážu ty fotky. Pošlem je. Já tě hodím na OneDrive, jo? Proč mě fotíš? Ty jsi hotový model. Dík. Jo. Ale já jsem něco získala, nějaký kredity. 3, 2, 1, teď! Aha. Jo! Bugatti, jo! Na Bugatti! Jo! Já jsem si vytačila Bugatti, jo! Ty vole! Super! Počkej, jako fakt? Jo, ale Bugatti. Já myslím, že už bychom mohli jít normálně závody, co? Začíná Mates a jelikož jsme vyhráli Bugatti Veyron, no tak jasně, že s ničím jiným ani závodit nebudeme, že jo? A našli jsme tam Prahu, takže budeme jezdit Prahu. Bugatti Veyron po Praze, to byla sranda. Kámo, Karlov most, hadr. Tak jde. Já mu musím napsat tabulku. Udělali jsme si takový zpestření, ten kdo bude mít nejhorší časy, tak vypije si rový vajíčko. Ať máte takovou motivaci, takže takový challenge na půl. Tady je to dobrý na hlasivky, takže v pohodě. A teď jdem po Karláku, po Karlově mostě, ale už jsem náhodou sedmi, jako, teda. To je ale špatně, ty máš být nejhorší, abys pod vajíčko. A to je Pražský hrad? Jo. Ne, to je katedrála. Je konec, tady. Počkej, to je first class, ještě tam je součet někde. A máš dojet to, první závod, máš dojet ty. Tak slyš tam přednost. Ano. Tak se ukáž. Ne, nerozesmívat, nebo budu mít vajíčko. Ne! To ne! To bylo dobrý. Mami! Tak takhle si dělají hodiny z Bugatti Veyron. Jeď, otoč to tady ještě. Ne! A kde jsi třetí? Ne, já budu to. Ne, jo, já jsem dal první. Ale ona byla třetí. To nevadí, já budu mít horší čas. Zjistíme tu čas, napíšem ho... 2.33.6. Ty vole, ne! A nevíte, jestli taky to závody jdou opravdu pořádají v Praze, nebo to je jenom takhle smyšlené? Já si myslím, že to je smyšlené. Můžete na to napsat do komentáře, že se závody fakt v Praze takovýhle konají. Tady na tom místě se vždycky vysekám, já jsem takový blbec. Nechci vajíčka, nechci vajíčka. Ale chceš. Nechci vajíčka. A tohle je hlavně Václavák, ne to byl. Nevím, co si to. Měl bych vám někdo vyjet na výlet v Prahy. Aby se tam zorientoval. Já nevím. Když on mě rozesmívá, to nemá co. Ne, já mám nejpomalejší čas. 2.35.6, chceš o... Bo dvě. Jo, o vteřinu, o vteřinu. Bo dvě. Bo dvě pomalejší, ale. 2.36, já myslím, že já 3.36. Jak se dá, že to bylo. Hele, tak schválně, to hecme. Babu. Čistě tohle mě taky dostalo. Jo. A dobře se chytil, to čo musíš umět. Ne. Počkej. Ne. To není vůbec špatný čas. Ne. Já jsem myslel, že budu špatný. Já jsem to měl. Oh, yeah!
Oh shit. No. 2.26.4, nejrychlejší. Nejrychlejší čas. Jasně. Kolik já měl kolik? Hele, zjistěte si to. Je to na Office 365, máte to tam všichni napsaný. Tak jo. No, vidíš, ty jsi po vteřinu volnější, vidíš. A jo, do prčic. Top Gear! Top Gear! No. Takže jeden Top Gear track, to je úplně boží. Myslím si, že tě nenajmu jako dalšího Stiga. Tak, já ti jdu zapsat čas. 3.27.8. Proč mám tak pomalý auto? Teda, ty to jedeš, ty to valíš. Ty jsi takový rozmýšlivý řidič, víš? Aaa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 a
Bečkem. Proč to nakláníš? Hele, počkej, první místo. Pojď. Tam s tebou závodu, když nejde. Co, kdyby se mu vypnul Xbox? Mám pro vás teda výsledný skóre. Mám asi to od prvního, když ten poslední pije to vajíčko, co? První místo jsem byl teda překvapivě já, i když mě to překvapilo. Druhý místo je Mates, 5,55. Třetí místo Martina, 6,06. A bohužel ty jako návštěva 6,06,6. Což je jako hodně těsný, to jedna malá brzdička. Takže jdeš na vajíčko. Hlavně bez skořápky, prosím tě. To není skořápka. Není skořápka. Není. Ne, to je zárodek. No, zárodek. Přesně. Proč jsi to říkala takovýhle slova? Wow. Pořádně to spolkni. Fuj. To je bylo všechno pro dnešní videjko. Já vám teda děkuji, že jste tady se mnou byli. Já vám teda děkuji, že jste se podívali. Výborně. Jaký bylo vajíčko? Výborný ještě teď. Jako na tohle dlouho vzpomínat prostě. A doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád, že dáte lajčík. Taky bych vám teďka chtěl říct něco o té soutěži, právě o tenhle ten Xbox. Stačí vlastně jenom, když uděláte v Excelu pixel art s herní tematikou a pošlete ho na můj Facebook pod post, kde jsou pravidla soutěže. 10 výherců, kteří budou mít nejvíc lajků na těch svých obrázkách, tak budou rovnou do finále, kde Microsoft vybere vítěze tohoto z toho Xboxu. Takže se podívejte na můj Facebook nebo i do popisku videa a dozvíte se o tom víc informací. Mějte se krásně a ahoj. Čau. Ahoj.